Čau Vašku. Uděláš nějaký triček? Uděláš nějaký trik. Okay. Čau Bačkors. Hele, rozhodl jsem se, že prostě udělám nějaký video. Tak ho dělám. Možná jsem ani nemusel dělat takovýhle intro, víš co? Nemusel jsem tam dělat žádný intro, ale řekl jsem si, že si chci uříznout tu ostudu a proto ho udělám. Je to vaše lolo? To máte moc pěknou lolo. Tam dělal. Kdo ji vyráběl sám? Jo, tak to není pravda. Ne, není, protože on jich teda udělal víc, ale prostě říkal, že nebyšel o tom a ono mu to vychází strašně drahé. Ono to je strašně asi prázdný. No. Jsem tady s tebou. Podívej se na praskliny. Cože? Když se na tom zhouknu, tak se vezmu. Zkus to. Vylezeš tamhle tudy? Ty to dáš. Ty jsi dobrý. Poslední slovo. Tamhle to už tím užlabím. Já to jdu rekognoskovat. Tady mi se fakt dolavý líst docela. Tak tady no, šup nahoru. To bude travers. No to tady ten základ, že padáš dolů rovně. Hlavně se nechytni něco. To se urvá, třeba tohodle. No třeba. Jsou do lavina. Že se urval třeba metrový kvádr. A potom by tam jeli babičky. Na kole. Já zkusím tudy vypálit. Máme se tak hezky tady. Když uděláš travers, tak je tady za odměnu mateří pouška. Opravdový kousek od cíle. Tak ty vole, jsem docela nahnáno. Hezky. Já už jsem měl taky na konci nahnáno. Tam, jak jsem hlavně lezl tou dírou, tam jsem se bál. Tady je prostě řepkový pole. Jsem čekal něco lepšího. Aha. Tam tady nějaká vole pas na medvědy. To je pašitka, ne? U nás je jedna zastávka v Libercmanu, ale spáleniště vůbec jsem nepochopil proč nikdy. Ohniště je místo, kde se dělá oheň často. Je to No a spáleniště? spáleniště, je podobně jenom dělaný místo, který bylo přesně jako tam prostě na random. Jsem tam natáhl větu a spál se mi a vypálil jsem tam tu půdu. No to teda. Víte to v mém království. Borovici. Pinus silvestris. Je to strom jehličnatý, který má šišky, smolnaté dřevo s velmi hezkou kresbou a hravými vzory. Ty máš bazuku, kámo. Jo. Mám nábojnici. To je úplně tygří. Takový to, co nejvíc, co dokážeš. to je takový to zlobivý dítě. Ty pič. Myslíš, že to je dobrá taktika takhle? Na výšku je to lepší určitě. Já jsem to bral na výšku, no. Řekneme jim, že tady natáčí, že tady fotíme nějaký fotky na Tinder, já se slíknu do půl těla a budu takhle držet tu kládu. Vím. Ta se bude líbit, podle mě. Že jako... Jako přirozený muž prostě. No, jako jsem jako z lesa, že jo. Já jsem tady dělal, že si fotím takhle fotky na Tinder tady s kládou. A přišel týpek a říkal, můžu na to šáhnout? A já jsem říkal, jo jasně, a on se takhle vezmu a udělal. Dobrý. Kámo, koukni se tam na toho ptáka. Ale koukej, jak se vykračuje.
bych je úplně, že... Jen. Máte hezký molo. Já děkuju. To jste tady dělali? Ne, to dělal pan, který stavil tady ten barák. Aha. Proč tady dal ten průtek? Proč tady dal ten průtek? Aha. Z toho odmítla bavit. Tady to bych vysekal. Tady bych si dal takový ten plastový stoleček. A k tomu tolik židliček, kolik bych měl kamarádů. A potom bych si sem dal grill. A potom bych tady měl zaparkovanou lodičku. A bych už byl hodně ožralý, tak bych šel jezdit na jezero.